Mistrku Belíkmeny objednáte exkluzivně přes Dáme jídlo. Tohle pálí. Fakt, v těch 30 letech se mohl tak manažersky vyřádit, jak už to dneska v zásadě možná ani v Česku není možný. A strašně mě baví, když mě šikanujou ty mladí a nadávají mi do těch boomerů. Já jsem se za ty léta naučil, že s blbejma lidma neuděláš dobrý biznis. Já teda, když čtu výroční zprávu Agrofertu, tak nemám pocit, že se krás přestalo. On nechal zavraždit jednoho mýho dobrýho kamaráda. Co teda musím říct, že od těch 90. je lepší, že se přestali ztrácet ty lidi. No, musíme začít vofou dřív a já to zrychlím, slibuju. My jsme dobře, byli... zapínám stopky. Tak Radovane, já tě tady moc vítám. Moc děkuji. Moje klasická první otázka, jak jsi na tom s pálivým jídlem? No, já jsem přesně takový to psycho, který si na všech těch serverech vždycky jednou za dva roky objedná krabici těchto těch omáček a pálivých chipsů a pálivý čokolády a pálivých věcí, které se vyrábějí a s velkou jako láskou to otevřu a pak zase za půl roku někde tu krabici otevřenou najdu. Takže prostě jako to těšení se je vždycky velký, ale nemůžu říct, že bych si to lil úplně na všechno. To. Jo, takže si to nakoupíš a to těšení je víc než ta samotná konzumace. Jo, no. Tak uvidíme, jestli se budeme i těšit i konzumovat a jestli to přežiješ v pořádku. Dobrý, co? Děkujeme produkci, je to výborný. Já většinou začínám zlehka a tebe by mě zajímalo. Pro mě ty jsi asi nejvizenovanější člověk v českém biznise. Jako, jsi úplně v zen. Znám ještě jedno, to je Lukas Black, ale to je rapový producent, ten je ještě víc. Ale jak jsi k tomu dospěl, nebo kde se to vzalo? No to je asi jako každý, jo. Kdybychom se znali v mých 30, jak bys to rozhodně neřekl. A aniž bych chtěl u týhle první otázky hned úplně zabřednout do nějakých analýz. Životní štěstí spočívá v tom, když tvůj fyzický věk kopíruje tvoje kariéra. Mm-hmm. To znamená, není nic potupného na tom strávit první dva roky v práci v Excelu a ve Wordu a v PowerPointu a pracovat na těchto věcech, ale v 60 tě to prostě bavit nebude. Jednak na to blbě uvidíš. A druhá, ta tvoje osobnost se prostě posune někam. A lidi, kterým se tohle často díky štěstí třeba podaří, tak jsou ty spokojení. A mě to prostě potkalo a díky tomu jsem spokojený. Mm-hmm. Já jsem fakt v těch 30 letech se mohl tak manažersky vyřádit, jak už to dneska v zásadě možná ani v Česku není možný. A strašně jsem se uklidnil. Za druhý, ten fyzický věk je pro mě úplně bezvadný. Já jsem nevěděl, jaký to je být starý, protože to je taky zajímavý, jo. Se zeptáš kámošu, jaký si máš koupit lyže, nebo jakou si máš koupit placatou televizi, tak ti každý dá úplně jako detailní rozbor. A když se dobrých kámošů zeptáš, jaký to je být manžel a rodič, tak ti to nikdo neřekne. Tak jsou to takový ty debilní mačo keci jako. A já jsem vlastně do manželství a do otcovství vstoupil, byť jsem se to strašně snažil jako vybádat, tak naprosto nepřipravený. To je zase na jindy. A to stáří je to stejný. Jako když se budeš ptát starších kámošů, jaký to je, tak zase uslyšíš fráze, pindy, nesmysly. A já se snažím lidem říkat, hele, stáří je bezvadný, po 50 se budete nejspokojenější a budete vyzenovaný, jako jsem já. Takže tebe stáří zastihlo, jako tebe nezastihlo ještě, ne? Tak jako... tak mě bude 60 za chvíli. Už je, připad... 60 je nových 25 dneska, že? Já všem kámošům říkám, kteří jsou třeba o dva starší, aby si zjistili, jestli už nemůžou jít do předčasného důchodu. Hele, spousta z nich může, já jsou z toho úplně odvázaný radostí. Jo. Nejde o to, že by ten důchod tady v té zemi byl tak obrovský. No to není úplně. Ale moje generace je ta, která si tady relativně dost nadřela a opotřebovala a taky mám spoustu kamarádů, kterým by dneska bylo málo přes 50 a už tady nejsou. Jo. No ale a co teda to stáří, jako jak to vypadá teda, abych položil tu tvoji otázku, co se ptal těch kamarádů? No já jsem jako si celkem uměl představit, že tě loupe v kloubech, jo? Tak to, když člověk sportuje, tak ho něco loupe jako od malička. Jo? Jako permanent. Ale neuměl jsem si představit právě ten pohled na svět,
to, jak se budeš vymezovat nebo interaktovat s těma ostatníma generacemi v té společnosti. Mm-hmm. A strašně mě baví, když mě šikanujou ty mladí a nadávají do těch boomerů. Oni vůbec netušejí, že mě to hrozně baví. Jako jo. Takže to je fajn, ale o tom jsem, byť jsem se třeba snažil, tak mi to jako nikdo nikdy neřekl. Ani moje máma, co byla opravdu prostě anděl v lidském těle, tak když jsme se o těchto věcech bavili, tak jako říká, no uvidíš, a je to takový, ale jako prostě, kdyby mi řekla, že to je něco jako VIP prostě někde na tenise, tak bych se třeba víc těšil. No. Jako, že tam sedíš na vrchu a tak už to jenom pozoruješ úplně a trošku přesně. Se jako směješ s tou nadsázkou. Ale laskavě. Ale jo, jo. Jo, prostě v těch 30 seš takovej i třeba jednak nevíš, co se s tebou děje, neděje a druhak máš spoustu konkurentů, protože seš tím vedoucím oddělení, chceš být tím náměstkem, manželka říká, že to je jako musíš a tak. Máš tu hypotéku a auto na leasing a teď jsi to úplně jako vymyškovaný a seš ve velkém tlaku a ne každý zvládne tohle období tak, aby na něj pak mohl hezky vzpomínat. Mm-hmm. A já to těm lidem nemám za zlý, je to fakt, mezi těma 30, 40 je to fakt kariérně složitý. Jo. A v těch 60 je ti to už jedno. Protože když se nestačím náměstkem do těch 60, teď už to asi nedáš. Tam už je ten Kevin Spacey v té americké kráse, ne? To, travička a tak. Tak takže do té zadní, jo? Na zdraví. Čau. Teď nevím, jestli jsi to trefil nebo ne. Ta moje byla tak pro babičku. A nepálí vůbec. Takže pro babičku. Jsi v jednom rozhovoru řekl, že Česku bys dal přízvisko Land of Complications. Proč? No, stali jsme se normální, jo. Prostě my jsme po tom úžasném kapitalistickém kyslíku těch 90. let, kdy bych řekl, že jsme opravdu spíš se chtěli rychle dostat k cíli všemi prostředky a moc se nikdo netrápil, jestli jako je to úplně správně, formálně, tak pak ty právníci nás ekonomy začali dobíhat. Za mě nás úplně katastrofálně a katastroficky předběhli. A každý asi zná ty žebříčky, kolikátá země jsme v délce vydání stavebního povolení a každý, kdo tady podniká, tak já o tom ani nechci mluvit, protože to je jako ve skutečnosti docela smutná story, protože ten stát jako velmi přesně ví, co máš udělat ty jako podnikatel a v kolik hodin to máš udělat. A když pak přijde na lámání chleba, ať už jsou to povodně nebo covidy, tak ten stát jako najednou se tváří, že je mu tak 3 roky a že ještě neumí číst a psát. Jo. Tak mně připadá, že já nad tím jako nehořekuju, ale myslím si, že ekonomové mají hodně tendenci se bavit o penězích a vytvářet v lidech takovou představu, že když na nějaký problém naleju peníze, takže o tím vyřeším. A my jsme chodící příklad toho, že to není pravda. Tak kde je ten problém teda? Problém je, že náš systém všeho vlastně se od toho komunistického pekla přes to 90-kový bezvládí vsucnul do takového rakousko-uherského kafkovského úřednismu. A já pochopitelně nemám kamarády jenom mezi podnikatelama, mám milion kamarádů mezi státníma zaměstnancema. A oni to jako mají všecko srovnaný. A tím jejich úzoučkým pohledem vlastně dělají všecko dobře, jo. Ale ty věci nejsou propojený. A vlastně v rámci toho rezortismu, teď ten covid, já se k tomu fakt nechci moc vracet, jo. Ale jeden z největších průšvihů bylo, že něco řešilo ministerstvo průmyslu, něco ministerstvo zemědělství, něco ministerstvo zdravotnictví a jako celek to prostě nefungovalo, jo. A to máš, ať český stát vstoupí do čehokoliv a mohli bychom s tebe o vzdělávání a o zdravotnictví a o důchodech, tak vlastně to bude furt stejná story relativně chytrých lidí, dneska už i relativně slušně placených lidí, který dělají řadu úplně nesmyslných úkonů. Mě to připomíná. No je to ten Kafka trošku. No, mně připadá, že naprosto, jo, že tam není jako nějaký zloduch a že tam není nějaká jedna stříbrná kulka, kterou bychom do toho systému vystřelili a ono se to vyřešilo. Jo. Tak
pro některý naše spoluobčany politikové používali tu korupci, tak říkali, tady ta zlá korupce nás tady ničí a až my ji vyřešíme, dáme vám z ní ročně 200 miliard zpátky a bude se nám všem žít líp. Jo. A tomhle souvětí je nepravda každá ta sekce. Jo. A ono totiž říct těm lidem, hele, my přijdeme na ty ministerstva, podíváme se, co musíme dělat podle Evropské unie, protože když jsme holt něco přijali, tak jako není cesty to nedělat, ale nebudem si přidávat. Mm-hmm. To třeba lidi málo vědí, že když by si se podíval na to, co nám diktuje Evropská unie v jakýkoliv oblasti a co my děláme nad rámec, tak je to strašně často nad to. Protože prostě tam sedí nějaká paní, která to chtěla vylepšit. A tak tam přidala dva paragrafy nebo odvolávku na nějakou normu a oni ji zrušili mezi tím, ale ona tu odvolávku nezrušila. Takže my jsme fakt jako Češi dokonalí úředníci, ale trochu nám uniká, že ten stát by to měl dělat kvůli tomu, aby lidi jako ty, já prostě tady mohli platit daně a radostně svobodně žít. A místo toho prostě často vyplňujeme papír. No hele, já než se dostanu k jednomu velkému tématu, tak by mě ještě zajímalo, kdybych třeba k tobě přišel žádat o práci a třeba bych přišel s takovou, já nevím, velkou modrou sametovou brožurou se zlatým písmem, přijal bys mě? Kdybych našel tu naší, tak určitě, jo, protože tak jako nemám schovaný žákovský knížky, jak nemám bohužel ani tuhle brožuru, což byla pro lidi, kteří to nevědí, prezentační materiál mojí firmy, s kterou jsem drze objížděl New York City a Londýn. Ano, což mě... ty jsi z Praze tady založil, kolik ti bylo tehdy? No už jsem byl dospělý, už bylo přes 30. Tak... No dobře, tak ve 30 jsi založil investiční firmu a objížděl jsi Londýn, New York a jediná vlastně propagace byla nějaká... Ta byla fakt pěkná. Ultra luxusní modrá brožura prostě. Hele, ale... A ona fungovala, jak jsem pochopil. Jo, ona fungovala a on to v tu dobu nikdo nedělal jinak, víš? To prostě... Já jsem měl strašně málo zkušeností z českého kapitálového trhu, ale furt jsem měl víc než ty kluci v té Anglii a v tom New Yorku. Jo. A bylo to senzační a myslím, že to je odpověď na tu otázku, kterou si položil. Já jsem za kariéru přijal strašně moc formálně nekvalifikovaných lidí. A přijal jsem je na bázi motivačních dopisů nebo nějakého kontaktu, který vůči mě udělali. Takhle, já ti řeknu, moje otázka, vlastně podotázka pod to, co jsem měl připravené, že jak si na základě čeho ty si vybereš jako dobrého manažera, víš, nebo na základě čeho ho poznat, tak to můžeme jako spojit tohle. Jako. Víc dávám přednost osobnosti než technické kvalifikaci. To znamená, když si budeme spolu otvírat hospodu, tak... Pojďme do toho, teď bude dobrý to polovina jich zkrachovala, takže... Tady si budeme spolu otvírat hospodu a budeme mít na shortlistu dva kuchaře a ty budeš říkat, hele, ale tadyhle ta řada, co dělal Franta, je lepší. Tak já řeknu, ale pojď vzít Karla, protože on je jako lepší chlap, jo. A já jsem se za ty léta naučil, že s blbejma lidma neuděláš dobrý biznis. A je to vůči těm lidem hrozně nefér. Já to uznávám a zase mě za to někdo vyšikanuje. No, to dostaneš. Ale já mám odpovědnost vůči svým akcionářům, vůči svýmu kapitálu a to není jako, že jdem hrát spolu fotbal. Jo? To znamená, může být tady kvalifikovaný prostě ze Stanfordu, tituly, Harvard a vedle něho bude Franta z Horní Dolní, který je ale srdcář a cítíš, že jako lidsky je v pohodě? Tak si vezmu vždycky Frantu. Vezmeš si Frantu, jo? Hele, a ještě důležitá otázka v tomhle kontextu je věk těch lidí. V těch devadesátkách a bohužel i dneska je strašná móda říkat těm lidem přes 40 a přes 50 už úplně, že už jako by měli nejradši jako vypadnout z té firmy a tak. A to je samozřejmě naprostá kravina. A já už v těch 30 jsem si hrozně vážil těch starších kolegů proto, a to teda není z mý hlavy, to jsme se naučili v té Americe ve škole, že oni, jak mají na všechno studie, tak oni vědí, že ty týmy, kde jsou ty starší lidi, oni jsou mentálně odolní. A já jsem tady dneska ten chodící příklad, že to je pravda. Protože my dneska, když máme v nějaký firmě krizi a máme samozřejmě každý měsíc, dva, prostě nějaký průšvihy, tak ty třicátníci se hroutí a dávají mi výpovědi a my tam s těma dalšíma lidma v mým věku sedíme a říkáme, hele, klid, ono to nebude jak hrozný. Jo. A myslím si, že to je další z hrozných chyb naší společnosti,
že prostě nemáme úctu k těm šedovlasým manažerům v těch firmách. Protože oni samozřejmě jako třeba neumějí ty poslední technologie a neumějí prostě já nevím co. A pro tu firmu jsou hrozně přínosný. A firmy, které tohle nechápou, tak jsou pro mě jako to vlastně špatně. Jsem se tě chtěl, nebo teď, jak jsi to říkal, tak mě to zaujalo, kam vlastně zmizeli, nebo do určité míry zmizeli tady ti starší lidi, kteří právě si myslím, že jsou přesně přínos, protože já když si to vezmu, mě je 35, a když si vezmu, jaký debil jsem byl v 25, a vezmu to kružítkovou metodou, to znamená v 45, jak se budu na to dívat, takže v 55, jak to budu vnímat. A že to, že dneska je to podobné jako v komunismu, no jako mládí vpřed prostě, no že to se jede. Kam zmizeli tady ti jako postarší, kteří už mají zkušenosti? To je na jako relativně velkou manažerskou přednášku, ale já tomu strašně rychle. Jo. Český manažeři prohráli bitvu o svoje místo na slunci někdy kolem roku 2000, kdy se začala měnit struktura české ekonomiky. Kdyby si prošel Prahu před 20 lety, tak tady bydlelo o tisíce, možná desetitisíce víc lidí ve vysokých manažerských pozicích. Od těch se učili ty třicátníci a celá ta kultura toho, co to je biznis, jak dělat správně biznis, jak dělat eticky biznis, tak prostě tou firmou prostupovala. A tohle, o tohle jsme přišli a není to naše vina. Jo? Druhá věc, a ten covid tohle strašně jako urychlí, ta generace těch otců zakladatelů je v mým anebo starším věku a pro spoustu z nich ten covid je prostě odchod do důchodu. Takže prostě my jsme jako společnost fakt na generační křižovatce. Napřed jsme vytlačili do těch předčasných důchodů ty lidi z toho top korporátu. Teďka covidem to dokonáváme v těch českých malých a středních firmách. A má to jediný pozitivum, že to hrozně otevře ty dveře tvojí generaci. Jo? Protože ty... No, promiň, a budeme se mít od koho učit? My jsme taky neměli, hele. Já jsem, mě když bylo 30, tak co mě úplně... Ale měli ty devadesátky, že to my nemáme. No jasný, ale co mě nejvíc traumatizovalo, že my jsme byli taková generace lidí, který rychle odstudovali v těch Amerikách, Anglích, já nevím kde. A třeba už před pádem komunismu pracovali buď v ČSOB, nebo v Živno, nebo v Státní bance Československý, což byly takový ostrovy kapitalismu, jo. A když jsme chtěli něco inovovat na kapitálovém trhu, a nebudu říkat co, protože by tomu nikdo nerozuměl, tak to než, tak buď to mohl paní Kudlíkový do zblbnutí na ty finance nosit a ona byla hrozně milá, ale v životě to neprošlo. A nebo to dal Pašákovi, jeho štáta tam dělal, on jí to přes kafe vysvětlil. Jo. A vy to máte jednodušší. Prostě dneska ten svět je víc razítkovej, to je to, co jsme se bavili tady před chvílí. Prostě když tu žádost vyplníš, tak asi ti ji nedají za 30 dní, ale třeba za 90, jo. Je Praha plná špičkových právníků. To strašně pomáhá, protože ty úřady se právníků úplně děsej. Tam je otázka, jestli to není ve finále lepší ta paní Kudlíková, že si s ní zajdeš na kafe. Ta byla strašně milá, já jako jí zdravím tímto, jako, ale ona tomu chudák vůbec nerozuměla. Co vybereš? No já mám od začátku spadeno na tu zelenou, tak jdem do ní, jo. To je v pořádku. Dobře, tady vařej. Že? Takhle, ty jsi o tomhle tématu mluvil jako ve spoustě rozhovorech, ale já se tomu nemůžu vyhnout, protože já miluju 90. léta, tady to strašně obhajuju, furt do toho melu. A ty jsi právě jeden z mála lidí, a možná snad jediný, kterého jsem kdy slyšel, který obhajuje tu dobu, jako co se týče kuponové privatizace, co se týče transformace a tak dále. Mohl bys to nějak k tomu říct, ten tvůj pohled, jako, jak to vnímáš, nebo na základě čeho to obhajuješ? Kdybych chtěl výjimečně dát krátkou odpověď, pojďme si. tak bych řekl, že stačí vylíst v Praze a v obrovském kvantě dalších měst a vesnic, prostě před barák a rozhlídnout se doprava doleva. A to, v čem žijem, do značné míry vzniklo v těch devadesátkách. A já ti na to jenom rovnou odpovím. Dobře, ale spousta lidí namítá, že prostě tehdy se jako rozkrádalo. Jo, ať už harvardské fondy, Poldovka a tak dále, těch případů by mohlo být jako spousta. Jaký je na to tvůj jako protiargument? No,
lidem krást nezabráníš. Tady panovala, já už jsem tady mluvil o rekonstrukci státu a transparenci a těchto klukách a holkách. Oni mají takovou mantru, že to bylo špatnýma zákonama, že teď, když bude mít ty dobrý zákony, tak se krást přestane. Já teda, když čtu výroční zprávu Agrofertu, tak nemám pocit, že se krást přestalo. A zákony máme teda asi nějaký furt lepší a lepší. Ne, to je to celý jinak, jo. Lidi jsou takový, jaký jsou. To je to, co jsem tady vyprávil o té výchově a o těch rodinných vztazích. Já třeba se jmenuji vlastně Radovan. Ano. A na Instagramu mi někdo posílal, že v Chorvatsku je vesnice Radovani a že to jako je moje. A advokátka Radovana Krejčíře mi pod to napsala, ne, to je Krejčíře. Jo. A já jsem se s Krejčířem nikdy osobně neviděl, ale on nechal zavraždit jednoho mýho dobrýho kamaráda. Mm-hmm. A než se tohle stalo, tak jsem se ho prostě často na toho Krejčíře ptal, jo. A říkám mu, hele, já tomu jako vůbec nerozumím, za prvý, jak spolu můžete dělat. A za druhý, co on je jako zač? A on říká, on je docela fajn, ale on jako autenticky nevidí tu čáru mezi zločin a nezločin. Mm-hmm. On to jako fakt nevidí. On to fakt necítí, on to nechápe, on prostě tenhle smysl má zcela nevyvinutý. Mm-hmm. A já mu říkám, a můžeš mi říct nějaký příklad, abych to jako pochopil? A on říká, no seděli jsme jednou takhle v hospodě a on říká, hele Jakube, když bych měl člověka, který je hodně podobný jednomu známému pražskému podnikateli, dokázal bys ho namaskovat tak, že by fakt vypadal stejně? On říká, no samozřejmě. A proč se ptáš? No ne, to jenom, to já bych to nikdy neudělal, prostě Jakube, ale jenom víš, že bychom jako tamhle těm dvěma Vietnamcům prodali hotel a tamhle sedí ten podnikatel, co mu podobný a namaskujeme ho, jo? A on mu to říkal, jako, že my si teďka dáme buchtu. Prostě. Jo, takže já chci říct, že patologický jedinci jsou v každé společnosti. Každá společnost se s tím nějak jako pere. A já fakt neznám na světě společnost, která by to uměla řešit jinak, než strašně dlouhodobou, pomalou, otravnou prací s těma lidma. Prostě, když se díváš na ty skandinávské společnosti, které v tomhle jsou fajn, tak proč? Protože když někdo krát, tak chcípnul, protože prostě ty ostatní mu nepomohli a prostě on v té vánici chcípnul a prostě mají to v sobě. Mm-hmm. Ale my nic takového nemáme a prostě těch grázlů je tady pořád stejně a kradou pořád stejně, akorát prostě, co teda musím říct, že od těch 90. je lepší, že se přestali ztrácet ty lidi, že dneska se to dělá všechno takovým administrativním způsobem, tak aspoň tohle je pokrok. Jo. To byl jako takový administrativně střelný způsob tehdy, ale vlastně já, když jsem se na to připravoval a slyšel jsem ty tvoje argumenty vůči tomu, tak mě vlastně tak napadlo, kdybychom to přijali, jako změnili tu základní jako premisu toho, že ty devadesátky, to znamená ten základ naší společnosti, nebyl špatný, ale byl dobrý, jestli by to třeba nezměnilo jako tu společnost celkově. Víš, ten pohled jako na to, protože si říkám, pokud máš základ negativní, že jsme tady se kradlo, všichni jsme zloději a tak nějak jsme to podělali, takže to ti implikuje rovnou jako negativní pocit, že jsme tak jako blbci, nebo... Že ona ho celá společnost nemá, jo. Ona ta společnost je v tomhle roztržená a je spousta lidí, který ví, jako ví, jak to je, akorát třeba nejsou v tak svobodném postavení, jako jsem já, tak o tom nikde nevykládají, protože si říkají, proč bych si vybíjel baterky a pálil prostě. Protože pro mě to si první člověk vůbec, co jsem snad kdy slyšel, co to jako o tom mluví pozitivně. Protože... No když mně připadá, že vlastně si to zasloužej i ty, co si to nemyslej, protože to, co ty si řekl, je strašně jako důležitá věc, jo. Tady se nikdy v téhle zemi nežilo tak dobře, jako se žije tady. Já tady chci žít jako normální občan, podotýkám. Nechci být politik, nechci být nic, ale chci být v dobrým slova smyslu angažovaný občan. A prostě si to myslím, že to je moje povinnost těm lidem do zblbnutí říkat, hele, ne, prostě takhle jsou fakta a poskládejte si je. Hmm. Jestli vám z toho pořád vychází, že Klaus je zločinec a za komoušů bylo líp, vaše válka, mně ani tohle nevadí. Mně stačí prostě to, že s těma lidma můžeš dneska normálně diskutovat,
když máme svobodné volby, ať si to těm komoušům nebo tomu Okamurovi jdou klidně hodit, ale budu radši, když pomůžu k tomu, že těchto lidí bude míň. Hele, a to by mě zajímalo, protože nechci zabíhat úplně do toho, jak to tehdy bylo, co se přesně dělo, ale spíš, že ono, víš co, po bitvě je každý generál, tak nějak nám se to dneska říká, ale jaké vlastně my jsme měli jiné alternativy než tu kuponovou privatizaci? Co ještě jsme mohli udělat jinak? Že to se jako úplně často neříká tady tohle. No, musíme začít vofou dřív a já to zrychlím, slibuju. My jsme dobře, byli, zapínám stopky. My jsme byli v rámci toho komunistického tábora ta země, která to znárodnění a tu zestátnění vzala nejvíc z gruntu. To znamená, když se podíval na okolní země podobný, nemá cenu se zabývat Rumunskem a Albánií, protože to někoho nezajímá, ale když se podíval do Polska, do NDR, k nám a do Maďarska, tak ten objem soukromého sektoru v komunismu byl u nás nesrovnatelně nejmenší, ale jako nesrovnatelně. To bylo dané tím, že komunisti tady úplně zlikvidovali vesnici, tu původní českou, moravskou, slezskou, nevím jakou vesnici, tak tu komunisti úplně zahubili. To slovo zahubili je správný, protože spoustu lidí fakt fyzicky povraždili a spoustu lidí uvrhli do úplně jako nepředstavitelné chudoby. A způsobili to, že na té průměrné vesnici každý dělal v tom JZD. Když se podíváš na film z 90. Vesničko má středisková a kterýkoliv jiný, tak po té návsi furt jezdí traktory, autobusy, furt tam chodí ta tety prostě s těma taškama, jako jo. A ty lidi všichni dělali v tom místě. A ten stát vlastně jim tu práci jako vytvářel tou úžasnou neefektivitou toho bolševického zemědělství, kde prostě stát nebyl bez školních dětí schopnej prostě sklidit brambory, jako stát nebyl schopnej sklidit chmel, jo. To byly prostě úplně neuvěřitelné věci. To byla krásná neefektivita. To si myslím, že je skoro problém to vytvořit, aby něco bylo tak neefektivní, jako to bylo tehdy. No když si vemeš, že dneska tam pracuje 2% obyvatelstva, tak ti to ukazuje, jaký prostě jako by nesmysl to byl. Jo. Takže zemědělství jsme měli, na rozdíl od Polska třeba, úplně státní. Mm-hmm. Služby, míněno třeba restaurace, trafiky, holičtví, tyhle blbosti, které si Maďaři nechali soukromí, tak ty my jsme taky polili napalmem, protože to byly všechno třídní nepřátelé, takže když se zase budeš dívat na nějaký bolševický seriál, tak je běžný, že někomu vzali hotel a pak ho tam nechali pracovat a udělali z něj v tom seriálu jako úplnýho idiota. Jako. Ale nechali ho teda, jako, že mohl být zaměstnaný v těch svých službách. Velký průmysl, to se nebudem vůbec bavit, ten vlastně byl znárodněný hned po válce, kde to mělo návaznost na to, že část to byla německá, prostě ty lidi třeba, nebo židovská, tak ty lidi vyvraždili, jo, prostě takže to, co my jsme tady provozovali před tím listopadem, byl učebnicový příklad, kam až se dá ten státní sektor pustit. Tady vlastně soukromí nebylo nic. Takže, když to chceš srovnávat s těmi ostatníma zeměma, tak už na tom začátku je to nesrovnatelné. No, drtivou většinu jsme zprivatizovali jinak než přes kupony. To znamená, v té malé privatizaci se ty hospody, ty služby buď prodali jako provozovny nebo přenechali jako nájmy. Takže tím začaly vznikat soukromí hospody. Pak obrovská část majetku, ne jako počet firem, ale hodnoty majetku, čili ty nejdražší, nejbonitnější firmy, často vůbec nešli na kupony, Škoda, Mladá Boleslav, ale nejenom Škoda, jo, to byl Transgas, to byl Telekom, to byly prostě tyhle ty giganty, tak se prodávali buď kombinací, že to chvíli šlo přes kupony, ale většinu si někomu prodal OKD. A jenom relativně malá část šla přes tu kuponovou privatizaci. Proč přes ní šla? Protože Chlumčanský cihelny by si nikdo nekoupil. Tady bylo prostě obrovský kvanta firem. Já jsem neměl zrovna v Merku. No, bylo tady obrovský kvanta firem, který po té privatizaci se jim nedařilo dobře, ale on je nikdo neznal. On prostě, když si chtěl privatizovat Škodu přímým prodejem, tak se dal do Financial Times inzerát, Goldman Sachs to někomu prodal skvěle. A když si chtěl privatizovat Grafit Netolice, tak si mohl dát inzerát do Zemědělských novin, protože prostě nikoho nezajímalo takovýhle firmy. Takže
to rozhodnutí privatizovat to tímhle způsobem bylo geniální. A když se podíváš, jak funguje státní IT dneska, že všechny systémy padají a zamrzají a trvají, tak představ si, že tu kuponovou privatizaci jsme v tom podniku výpočetní techniky zvládli takhle. Tam nebyl jako jeden bug, tam se nestalo, že by něco se neprotlo, nebo že by ty lidi, co tam nesli ty žlutý knížky, že by jim řekli, hele, nám spad server, my máme zavřeno. Houby. Prostě ten ještě bolševický podnik výpočetní techniky tohle takhle zvlád, takže nikomu se nestratili žádný akcie, nic prostě. Tak. A já jenom, promiň, jenom, takže ono vlastně ten portrét, jako když třeba ten Bohuš jako říká, jak se to ty kurvy žluté dověděli, že mám cihelní, to je vlastně jako to je velká portrét, realita. Jako. No jasné. No bacha, kurvy se to nedozvěděli a dozvěděli se to konkurenti těch Bohušových cihelen z takového toho pásu, který tu Českou republiku obepíná. Takže já jsem třeba v tu dobu dělal ve firmě, která byla rakouská a měli jsme obrovský kvanta případů, kdy jsme přímo takovouhle českou cihelňu prodávali té rakouské cihelni a do dneška to funguje skvěle. Prostě, jo. Takže abych jako se dostal k těm skandálům a k těm průšvihům, tak Harvard Capital and Consulting, ten fond, o kterým se bavíme, Ten byl takový kožený, že jo? Ten byl velmi kožený a bez něj by ta privatizace možná ani nebyla, protože on ty lidi tak zblbnul, že oni to jako naházeli. Ale bacha, on nebyl největší. Ono se tady tak jako dneska říká, že vlastně to byl všechno Harvard. Blbost, největší fondy byly fondy velkých bank, protože každý měl někde účet a říkal si, no tak to dám té svý bance. A to se přesně stalo, s těmhle penězma se vůbec nic špatného nestalo. Harvard byl, měl podíl na trhu asi 7%. Takže kdybych připustil, že Harvard všechno ukradl, což ani to nebyla pravda, protože spousta těch lidí těch 10 tisíc fakt dostali, tak se bavíme o 7% podílu na nějakém obrazu. Jo. Takže ten obraz je prostě nepřesný. Já chápu, že je mediálně zajímavý, říká, všetci kradnu, tak to je bezvadný. Ale když bychom si to měli říct, jak to bylo doopravdy, tak to, že lidi kradou, nevyřeší žádný zákon. Ale jeden zákon nám v tu dobu chyběl, to přiznávám i já. A pan premiér Babiš strašně spopularizoval ten termín svěřenský fond, ale to je jako prastarý odvětví na západě. To je prostě odvětví, který funguje paralelně vedle bankovnictví, protože když doneseš peníze do banky, tak v tu vteřinu ty peníze jsou furt tvoje, ale co s nima ta banka dělá, to jim nemůžeš nakázat. Ty nemůžeš říct, komu mají dát hypotéku, komu mají dát spotřebák. Oni ti slibují, že ti ty peníze na požádání vrátí, ale ty jim do toho nekecáš. Mm-hmm. A to je to, co všichni známe. Ale dlouhý staletí existuje na západě tenhle systém toho svěřenského finančního biznisu, anglicky fiduciary, a tam je úplná alfa a omega to, že ten zákon úplně explicitně říká, že ty peníze v tom fondu, ty tvoje peníze, který, já teď nejsem banka, jsem ten fond a ty jsi mi přinesl ty stejný peníze, co bys dal do banky a dal se mně, tak tady od začátku je jasný, že jsou to tvoje peníze, které já ti jenom hlídám a ty mi můžeš kecat do toho, co se s nima děje a taky to děláš. Taky ty klienti těhle produktů říkají, já chci, aby to bylo takhle oranžový a tak. A teď ve všech těch normálních zemích v prvním paragrafu toho zákona je napsáno, v žádném případě nesmí nikdy být směšován majetek té správcovské firmy a majetek těch klientů. A tohle zkrátka, tahle jedna věta v tom našem zákoně nebyla. A to umožnilo to, že lidi, kteří koupili ty správcovské společnosti, tak pokud chtěli krást, tak ten majetek v tom fondu ukradli velmi snadno. A bylo to daný mimo jiný tím, že to oddělení toho majetku těch investorů a té správcovské společnosti bylo nedostatečně ochráněné. A tohle to je skutečně jako velký problém. A zase se vrátím k tomu, co s tím. Každý ten fond měl takzvaného depozitáře, což byla vždycky banka s bankovní licencí. A ta banka dohlížela na to, aby to ty nájezdníci nerozkradli. A když v tomhle selhala, jakože ty banky
který selhali, tak prostě selhali. Tak každý z těch dyků mohl vzít tu svoji knížku a žalovat tu banku a každý z nich by to vyhrál. Jenže trouble je, že když neznáš svý práva, tak se o ně nemůžeš prát. A tohle nikdo neudělal. Mně to přišlo jako, že to je tak jasný jako den a noc. A říkal jsem, tyhle, tak o tom se nějaký student na druháku na právech prostě napíše nějakou práci a všichni to proba udělají ty okradený, teď ty banky to zaplatí. Jo. A on nikdo. Neudělal to nikdo, ono ve výsledku by to bylo stejně egal, protože ty banky by stejně, tak jak měly pak všechny problémy, tak by to stejně zaplatil státní rozpočet. Jo. Ale pro mě je to hlavně lekce v tom, že majetek není jako jenom požehnání samo o sobě a že se o to ty lidi musí starat. A když tohle nechápou a nechápou to do dneška, tak bohužel jsou pro různý filuty snadnější kořistí než ty lidi prostě v tom Bavorsku nebo v té Anglii, který by nikdo z nich takhle neskončil. Tam by se to nikomu z těch lidí nestalo, protože by za A věděli, že mají za tou depozitářskou bankou a za B by vůbec neváhali. Tady ti budou lidi zase vyprávět, advokáti jsou drahí. No ne, bude dělat za odměnu z toho, co vysoudí. No shledanou. Pak tam byla ještě teda poslední, jakože třeba tam byla, tuším, v té konsolidační agentuře nějakých 500 miliard, že jo? A to jsi říkal, že teďka vlastně se 500 miliard dalo takhle tam. Ani nám to nepřišlo už. Že to jako, jak se ta doba mění. Tahle pálí. Tak už by měla být trošku zábava. Dávat výborná. Doufám, že i slzička by se mohla dostavit. Jako. Toho Bohdá nebude. Takhle, já začnu takhle. Ty jsi vlastně říkal tady o Kafkovi, že jo? A jak třeba vnímáš současnou jako dobu v tom ohledu, nebo já to navážu na toho Kafku, že já mám rád teďka v poslední době tu scénu, jak on tam jde ten K a ptá se, potká toho profesora s tou školou a říká, prosím vás, kudy tudy na zámek? On říká, mějte aspoň ohled na ty děti. A to mě místy přijde, jakože se to tu děje jinými slovy, že se nesmíš ptát na nic, nesmíš mít jiný názor a tak dále. Jak ty to vnímáš? Vnímáš to podobně nebo úplně jinak? No, já si myslím, že zrovna v tomhle na tom ještě nejsme úplně nejhůř, jo. Protože asi tví diváci a posluchači budou znát Jordana Petersona, který... Já ho zbožňuju, teda mimochodem. No jo, ale hrozný je, že on vlastně neříká nic, co by jsme si nemysleli. Je to kontroverzní postava. Jo. A mimochodem viděl jste jeho lynč na té univerzitě, jak tam se na něho nahrnuli ti studenti, to bylo moc hezké. A řadu jiných lynčů, jo, kdy mu různý ty feministky vyčítají, kde co, ale v čím vlastně on vstoupil do té veřejné domény tím, že v té Kanadě přijali zákon a on řekl, že se tím zákonem nebude řídit. A ten zákon spočíval v tom, že když se někdo identifikuje jako nějaké nestandardní pohlaví, tak ty seš povinen ho oslovovat tím adekvátním oslovením toho nestandardního pohlaví. A když to neuděláš, tak je to kriminální čin a můžeš za to být potrestán. A on nespochybňoval to, že mají lidi s nestandardní orientací nárok na něco. V tom vůbec není problém. Ale říkal, že to je první vlastně okamžik v dějinách západu, kdy svoboda projevu je kriminalizována. Prostě když neoslovím tady tu bednu bedno a ona mě bude žalovat, tak uspěje, protože já jsem porušil zákon. Pro mě, já ti to jenom doplním. To by bylo ještě v pořádku. Ale ta bedna říká o sobě, že je kruh. Ano. A ty musíš říkat kruh. Ano. Takhle to funguje. Ano. A já si myslím, že v tom je vidět krásně, kde se jako míjejí ty debaty. Protože ten Peterson vůbec nemluvil meritorně o právech prostě jakýchkoliv menšin, natož sexuálních. A mluvil o tom, že je strašně nebezpečný vydat se na tu cestu kriminalizace svobody projevu, protože ta cesta pak nekončí. Teď pak se ozvou další a další a další a nejde jenom o tu lidskou úctu, která s tím je spojená, ale i pro mě je nepřípustný a je pro mě za hranou tohle vynucovat kriminálním zákoníkem. Já si vůbec nemyslím, že
spousta těch věcí, které se v moderním světě dějou, že jsou přepísknutý. Ono totiž celý ten trouble je v tom, že ta společnost není homogenní. Už tady, když nás tady sedí pár, tak budeme na každém tématu od sexuálních orientací přes společenský témata, přes sociální a tak dále, tak budeme rozdělený v nějaký gausový křivce a někomu něco přijde dobrý a někomu už ne. No jo, jenomže my tu společnost každý z nás posuzujeme právě a pouze tím svým pohledem a teď jsme někde na té křivce. Takže se celý ty společnosti někam posouvají evidentní. Ale ono pro spoustu lidí předtím byly posunutý strašně moc pro ně neakceptovatelným způsobem a to já respektuju. Mě posun k něčemu, co bych řekl, je tak, řekněme tomu klidně politická korektnost, to, do toho se schová všechno. Mně tohle nevadí, jo, protože dokud tady jsou lidi, jako je ten Peterson nebo my, kteří si můžou tady říct vlastně cokoliv, tak já se necítím ohrožený. Já bych se cítil ohrožený, kdybych nadhodil toho Petersna a ty jsi udělal, o tom nebudem mluvit. Jo? No, a já nevím, jestli to tam doteče nebo ne, a uvidíme. Takhle, ale no, k tomu já mám mírné obavy, teda, že tam směřujeme a jedeme jako po čtyřproudové dálnici tady tím směrem. A druhá věc je třeba i ta politická korektnost, nebo se to dá říct jako hate speech, kdy já si myslím, že v té obecné teorii je zásadní jako chyba v tom, že ty jsi to nakous, ale když já budu říkat nějaký svůj názor nebo pohled na věc a bude tam 10 lidí, tak ti garantuju, že minimálně jednoho z nich se to nějak dotkne. Určitě. Už z logiky věci to nemůže fungovat, jako nějaký hate speech, že budem zakazovat nějaká slova, protože každá věc nebo každý můj názor se někoho dotkne, 100% někoho najdu. A tam si myslím, že je úplně základní problém, že jako to, co se tlačí, ten hate speech nebo politická korektnost prostě nefunguje z té logiky věci. No souhlasím, to je to, co říkám já, ale otázka je, jestli ta pravidla mají v té společnosti určovat ty nejsilnější nebo ty nejslabší. A tady já už si taky jistý nejsem. Protože si myslím, že my dva se o sebe postaráme vždycky. Ale jestli se o sebe postarají prostě utápnutý holky z Litomyšle, který někdo pošle do Prahy, aby tady něco šli dělat, to už tak nejsem jistý. Já jsem ti chtěl oponovat, co jsme zatím vyřešili mimo kamery, že jestli vlastně není jako lepší posilovat v těch slabších jedincích nějakou sebedůvěru, nějaký prostě posouvání těch jejich hranic, než dávat prostor tomu, že je někdo slabý a je to v pořádku. No, ty věci se nevylučují samozřejmě, jo? Jako bylo by ideální dělat i, ale a to je zase věc toho stáří. Já jsem tohle v tom roce 92-93 v té Americe jako nechápal, co to čtu, jo. Já tohle mám v sobě jako nesmírně silně zakořeněný, takže mě třeba hrozně vadí, že oddíl ženských volejbalistek trénuje chlap, mně to přijde prostě špatně. Jo? A v té Americe už to nebylo možné v tom 92. a nikoho by to ani jako nenapadlo. Protože prostě to vede pak k tomu, že prostě zjistí, že nějaký idiot zneužíval nějaký holky na pingpongu a jde ti kolem toho jako hlava kolem. A říkáš si, to je možný fakt jenom v těchto těch zemích, kde prostě nějaký nevyrovnaný psycho prostě pustí mezi 13-letý holky a vlastně mu je vydají na pospas. Jo. Tak já myslím, že první prevence je, že tohle by se nemělo vůbec stávat. Vůbec bych to netestoval, jestli ten člověk je normální nebo ne. Prostě holky trénují holky a nazdar. Jo. A já jsem viděl, je to asi 2 dny, úplně šílený film, který nemůžu ti dostat z hlavy. Myslím, že se to jmenuje Believe Me. Mm-hmm. Je to na Netflixu a je to pravdivý příběh z Ameriky z 80. let, jak policajti odhalej sériovýho vraha díky tomu, že on unese a znásilňuje malou holku, ale protože ona byla předtím zneužívaná v rodině, tak jako jediná věděla, jak s ním handlovat. To mě ani neříká, jak tam jsou dětská, já jsem úplně... Je to šílenost, ale ukazuje ti to, co prostě žádný normální člověk nemůže vědět. Já, když se s někým hádám na sítích přesně o těchto tématech, tak většinou zastávám tu tvoji pozici. Jo? Jenže ono prostě fakt, ty holky, co to jdou nalásit po roce, po dvou, po pěti, já bych je fakt nechtěl soudit, proč to nešli oznámit druhý den. Dobře, v tom případě, teď si to nabil sám, tu brokovnici,
Ty jsi vlastně, nevím, jestli dneska jsi ještě v TOP 09. Jo, jo. Tam teď byla taková zajímavá aféra na tohle téma. Jaký je na to tvůj pohled? Já jsem s Dominikem na mejdany nechodil. Ne. Takže... Nebylo tam to kokainové okýnko, jak jsme se bavili na začátku. Nějaké. Ne, hele. Já Dominika, my se ani neznáme osobně. On měl vlastně kandidovat v Praze a já jsem člen TOPky na Praze 1, ale v životě jsme se osobně neviděli. Ale pamatuju si sebe, když mi bylo 22, a umím si představit, co by se dělo, kdybych byl ve 22 poslanec. Jo. Tak to mám celkem jako, celkem si to, že já jsem teda s holkama komunikovat uměl od malička. Jo. Takže, no, bacha. Jo, a teď, když si domyslíš tu výhodu, že prostě ty holky tě berou jako idol a tak dále, tak si umím úplně živě představit, že se na těch mejdanech mohly dít věci, na které nikdo z těch lidí není pyšnej. Ale to je pro mě jako velký rozdíl mezi chovat se jako neúctivě k ženám, a to slovo neúctivě může být i třeba hodně podtržený, a mezi znásilněním. A pokud jsem tu kauzu sledoval dobře, tak jemu vytýkali znásilnění. A pokud je to takhle, tak ten člověk si nezaslouží prostě nic než opovržení a spravedlivý trest. A mně nevadí, že to ty holky nahlásily pozdě. Je potřeba se na to podívat, jak to bylo nebo nebylo, ale zrovna tak si myslím, že je potřeba mít jako tu mysl otevřenou k tomu, že ty věci nemusely být tak, jak je ty levicoví novináři podávají. Mm-hmm. Protože jedna věc je číst něčí výpověď protokolu a druhá věc je, jsi tady zkušený moderátor, tak víš, že ta moc toho, kdo klade ty otázky nad tím, kdo odpovídá, je poměrně velká. A já si umím úplně představit tu atmosféru, v kterých ty rozhovory se děly. Prostě. Takže je to otřesná kauza, pokud tam skutečně došlo k znásilnění. To je prostě úplně úplná šílenost. Já jsem tady byl předtím hodnej na Billa Clintona, takže zhruba stejně bych byl hodnej na toho Dominika, pokud mu skákali holky do postele, tak s tím fakt problém nemá. To jako je jejich válka, co dělá kdo v ložnici, je jedno. Jo. Pro mě je prostě ta černá linie nebo červená v tom souhlas, nesouhlas. Ještě, že jsi to opravil teda. A myslím si, že to je potřeba fakt v zájmu všech těch lidí a v zájmu téhle společnosti. Prostě říct, bylo to takhle a ten člověk udělal chybu a bude za ní platit, jako bych za ní zaplatil já, nebo ty, nebo kdokoliv. A tohle si myslím, pro mě je tohle to nejdůležitější. Mm-hmm. Výborný. Myslím, že jste trefil a snad už tě to začne pálit. Jsem na začátku říkal, že jsi hodný člověk a teď si to jako přestávám myslet. Já jsem velice hodný. Ty mě tady chceš trápit. Ne, já nechci. Tak dobře. Tak já jako na důkaz toho, že to pálí, si načnu druhý švédskový džus. Panečku. Tak. A ty jsi říkal, že ten teda není nějak domácí, protože tu Valaši jsem říkal skoro samý, takže my ke švestkám máme velice pozitivní vztah. Já mám kamaráda, který se přiženil do Zlína. A pravidelně tam... Jim to je ještě už je tak jako... A oni říkají, že to je na hraně. No. A on má chalupu, ale jako nad Zlínem tam směrem k těm Slušovicům a tak. A pravidelně tam vyhrává soutěž Slivovic, protože jí nedělá tak silno. Já vždycky, když se napiju někoho z těch místních, tak to nejde, ale tadyhle ta jeho tak... Ale zároveň se znáš, nebo potkali jste se osobně třeba s panem Milošem na Hradě. Hmm. A mě by zajímala taková věc. Já jsem chtěl probírat jako Rusko a Čínu. A to možná probereme ještě na Patreonu, ale mě by třeba zajímalo. Já to třeba vnímám tak, že tyhle oba národy reagujou na nějaký na respekt, na sílu, na hrdost. Že v okamžiku, kdy ty s nima jednáš jako sebevědomě, tak tě respektujou a dojdete k nějaké dohodě. Když jednáš patolízalsky, tak si s tebou s prominutím vytřou prdel. Nemyslíš, že nás třeba poškodil Zeman jako zemi v tomhle ohledu? Ne, myslím, že ne, ve skutečnosti. Ono... A už to pálí, co? Jo, tohle je dobrý, no. Rusko i Čína mají svoji jako vydefinovanou agendu a Miloš Zeman je něco jako mravenec nebo mšice prostě na té dálnici, jo. Takže to je jako prostě, co tady on říká, je prostě úplně jedno.
je v té jejich šachové hře, tam pak ani není vidět na té šachovnici, prostě kdyby to nebyl Miloš Zeman, tak najdou někoho jiného, koho můžou ocitovat v jejich médiích a to je jediný, o co jim jde. Jinak je to jedno, co on si tady myslí nebo nemyslí. Čím myslíš, že to, jako to, jak nám je to prezentováno, jak ne, to je naprostá kravina. Co je pravda, že třeba Jardu Tvrdíka ty Číňani opravdu respektujou, opravdu ho mají rádi a oni jsou jim strašně trvá, než si je uchodíš. Mm-hmm. Oni jsou velmi specifický v tom obchodu a on do toho těch 5 let toho svýho života investoval, co tam jezdil. Hrozně mu pomohlo, že tam jezdil jako reprezentant téměř komoušů, protože prostě ty sociální prostě a ty komunisti tady se dělají to stejný. Ale odpracoval si to. Prostě on tomu těch 5 let věnoval a já mám první transakce, na který jsem tady v Česku pracoval, bylo, že jsme prodávali pražský pivovary nějakému anglickému pivovaru a po letech jsem se potkal s klukem, který to těm Angličanům poradil, aby to tady koupili. Prostě totální shoda okolností. Angličan. A já mu říkám, proč jste to udělali? To byla úplná kravina, ale my jsme na tom strašně vydělali. Pro vás to byl nesmysl. On říká, no jasně, ale nám analytici psali, že nemáme žádnou strategii expanze mimo Anglii. Tak jsem řekl šéfovi, že koupíme pivovar v zemi, kde je největší spotřeba na hlavu, nějaká Česká republika, jděte tam a kupte tam pivovar. A druhou, že koupíme, kde je v absolutní číslech, Čína, jděte kupte pivovar do Číny. A tady v Česku jsem tu transakci s tím klukem nedělal, ale on dělal tu čínskou. A říkal, že jí dělal s těma vlastně tajemníkama ty komunistické strany, že to neprodával majitel, ale ta komunistická strana. A že po tom roce, co to tam trvalo, takže si dovolil prostě při těch formálních jednáních takhle poposednout. A pak poposednout. A že na konci toho jednání seděl vedle toho Číňana. A ten Číňan vůbec nevěděl, co to jako je, ale nehnul brvou a v pořád to přes tu překladatelku jel. A on říká, a tak pak už jsem to nevydržel, dal jsem mu ruku na nohu. Jo. A ten Číňan taky nehnul brvou. Prostě musíme tu zemi a ty lidi brát tak, jak oni opravdu jsou nebo nejsou. A jako překládat si to prostě tady do našich úplně legračních minihříček. Pro boha měst s populací přes 10 milionů je v Číně možná 60, možná 70. Jo. To je to jako kdyby řekli, že zajímá jedno z těch měst víc než to druhý. To je jako prostě úplně absurdní představa. Jo. Čili Čína prostě hledá a zatím se zdá, že nachází způsob svý další existence po další 2 dekády, tak všichni víme, že je to dneska továrna světa a všichni vidíme, co se děje, když továrna světa přestane vyrábět, tak si sedne celý západ na zadek. A byla velká klika, že ty fabriky na výrobu těch sofistikovaných vakcín nejsou tam. Takže o Čínu jako strach nemám a zrovna tak nemám strach o to, co by nám mohli udělat nebo nemohli udělat, ale to Rusko je potřeba sledovat trošku jako s větší vážností, protože oni jako ještě nepřišli, co budou dělat, až přestanou vyvážet suroviny. A ono na to teda jako není jednoduchá, rychlá odpověď a oni na tom novým, když se jmeš Dubaj, tak ty za posledních 20 let přešli z ropného emirátu na turistickou velkoprovozovnu. Za mě by to Rusko mohlo udělat třeba tohle, jo? Protože prostě jsou tam kusy, kde je fascinující kultura, krásná příroda a on to vyžaduje práci a to jako těm Rusům se jako zjevně moc nechce. No to se nikdy moc nechtělo. A vyžaduje to kapitál a ten oni rozdali prostě těm kámošům a ty se ho odvezli do Londýna a koupili si za to Chelsea. Jo? Takže to prostě těm obyčejným Rusům teda taky moc nepomáhá. Takže za mě Miloš Zeman, legrační figurka, na kterou si za 10 let nikdo nespomene. A její světový význam je za zaokrouhlovací chybou a to, že v rámci nějaký svý český agendy takovým tím stylem svízel přítula prostě koexistuje prostě s nějakýma režimama, který jsou třeba podivný, tak to je fakt jako úplně jedno. Jdem do toho? Jasný. Ty vole. Dáme celou nebo? Já bych celou nemusel, ale ty budeš pak říkat, že jsem zbabělec. Tak bych ty to mě sežereš. Já to mě sežereš. Žeru 2x denně.
Celý. Ty vole. Tak cheers. Tak čau, na zdraví. Je to tady. Ty vole, to je peklo. Tak konečně to zabralo. Potřebovala jsi na to papričku teda. To je porno, ty vole. Je fakt hruza, ty vole. Doba je vážná. Hele, a já běžně jako končím zase tak jako zlehka, ale tady nemůžu prostě, já mám tolik témat. Takže já se zeptám takhle. V povídce Diamant velký jako hotel Ritz od Fitzgeralda je vlastně popsané, co se dá všechno udělat, když máš velké jmění. A mě by zajímalo, že ty se v tom světě pohybuješ. Co se dá všechno udělat, když máš velké jmění? Narážím tím jako na ty různé konspirační teorie Bilderberg Group a tady tohle. Je to jako možné? No, především se dá udělat to, co udělali ty manželé z toho Avastu, že vemeš miliardu a uděláš z toho hospic pro děti. Jo. Tak to mně přijde jako, že dává smysl. A neskutečně před těma lidma smekám, protože... Je to vidět, že tě to dojalo. No to mě fakt dojalo, takže víš co? Jedna věc je vzít ty... Švestka nebo mléko, záleží na tobě, čemu dáš přednost. To je od ženy, takže... Švestičky. Ano. Jedna věc je vzít miliardu a do něčeho jí dát. Já začínáš mluvit jako Miroslav Moravec. Tak ale je. Druhá věc je vůbec jako nebát se a podívat se na ty věci, do kterých oni ty prachy dávají. Jo. Prostě hospic je jako velmi speciální zařízení. Ale hospic pro děti, jako mimo mají chápání. A fakt, prostě ty lidi jsou... To je dobrý, no. Tak to, je super. Tak to se dá s prachama třeba udělat. A mně se líbí, jak ty vlastně všechno převracíš tu pozitivitu. To je prostě super. Že první, co by jako normálního člověka napadlo, jako přesně, já jsem to i tak položil, že tady ty negativní jako věci a myslíš... Mám v baťohu, omlouvám se, mám v baťohu mobil, tak jenom jestli mi vymáčknete to. Jo, takže teďka běžně vstáváš, jo, takhle jako na noční směnu. Tak, no jasně, že musíte dokonce. Čekaj, tam vytáhneš nějaké cenné papíry, ty jo, komerčky. Já vůbec netuším, a někde tam je. Nebo živnobanky. No to ještě pamatuju, cenné papíry, které byly fakt papíry, jako... No, jak to vlastně vnímáš? Jako, jsou to keci, jsou to konspirace, nebo může někdo jako reálně ovlivnit celosvětové dění takhle? Podle Fitzgeralda? No, oni ani v té povídce neovlivňovali světový dění, ale ovlivňovali to, co je zajímalo. Takže, že ultrabohatý lidi mají lepšího doktora než my, no tak to asi mají. Že už dneska pravděpodobně si nechávají dělat genový screening a genový manipulace u svých dětí, no to definitivně dělají. A že během 20 let bude tenhle biznis tak rozvinutý, že se ty ultrabohatý lidi fakt budou dožívat super vysokého věku a zároveň budou mít potomky, který budou geneticky modifikovaný, tak to je jako nepochybný. A myslím, že každý z nás, kdo pochází z rodiny, která má třeba nějakou rodovou anamnézu a kdyby si mohl za úplnou frakci svého majetku, že bys to ani nepoznal, způsobit, že tví děti by to neměli, no tak to udělá každý. Celý trabl je, že každý to udělat nemůže. Takže myslím si, že je nepochybný, že ten nástup těch technologií speciálně v Číně, která si tam do značné míry dělá, co chce, a je velká otázka, jak to třeba bylo s tím virem, který nás tady trošku trápil. Tak tohle si za peníze koupíš. To je definitivní. Ale na takový to, co říká jedna moje drahá kamarádka, zdravíme Kamilu,
tak ta samozřejmě žije v tom, že prostě je to spiknutí světa, Bill Gates a čipy a všechny tady ty úplný nesmysly. Tak já s tím mám jakoby dva problémy. Ono, když se díváš na vývoj cen akcí nebo nějakých jiných hodnot, tak ono by si vydělal víc peněz jiným způsobem než tímhle strašně komplikovaným s těma vakcínama. Jo. Za druhý, každý z nás, kdo někdy v životě něco řídil, tak ví, jak je těžký střední firmu velikosti komerční banky nebo ČEZu donutit, aby ta firma dělala to, co ty chceš, a to děláš legálně. Jo. Takže myšlenka, že to někdo dokáže přes 24 časových pásem, přes 120 jazyků a přes nevím kolik zemí, je pro mě jako zkušenýho manažera taková teorie, že nevěřím, že se to dá zvládnout. Jo. Takže já si myslím, že ta nerovnost té společnosti problém je. My už jsme tady vzpomněli dneska Joe Bidena, tak naprosto neuvěřitelná věc pro tvoje posluchače. Ve Spojených státech jdou na 6 měsíců testovat nepodmíněný základní příjem pro děti. Pro děti, ne pro dospělí. Jo. Počkej, jdou jako reálně? Jo. Já jsem o tom čet jenom, jo. Ale že to bylo v teoriích. Jo, jako. Jo, jo. A proběhne to formou daňového kreditu, to znamená, že si odečteš prostě od daní nějakou dávku a tak dál. A to, kdyby jsme se tady bavili před 10 lety, tak bys řekl, že jsem zešílel. Takže, že je na světě dostatek hodnot pro hodně lidí, je asi pravda. Mm-hmm. Ono se nám taky podařilo za 20 let miliardu lidí pozvednout z té skutečné chudoby. A teď nemyslím tu českou chudobu, že si nemůžeme koupit všichni nový Mercedes, ale myslím fakt chudobu. Mm. Jako. Takže je otázka, co ty vaše a mladší generace na tohle téma s uspořádáním světa uděláte. Myslím, že je evidentní, že když máš majetku přes nějakou cifru, a teď já nevím, kolik ta cifra je, jsou lidi, kteří říkají, že od 250 milionů vejš už to jako nemáš podle čeho poznat. Když jsem tady dneska už jednou vzpomněl Pavla Tykače, tak to je jeden z nejbohatších lidí a ten vždycky říká, že jediný, v čem se chová jinak než kdokoliv z nás, je, že lítá všude privátním letadlem. Což se mu nedivím, a kdybych měl jeho prachy, jak bych to dělal taky. A ono totiž, když si koupíš prostě první, druhý, třetí, pátý Ferrari, tak zjistí, že už tě to autenticky nezajímá. A že ten svět těch hmotných statků ti jako něco jistě může nabídnout, ale ne, ten kokain funguje furt a tohle ne, jo. To je jako blbý. Takže, že nás čeká debata o přerozdělení bohatství na zeměkouli, je za mě jako úplně jasná věc. Myslím si, že ten klíč nepůjde od toho, že by ty chudí nechtěli pracovat, a oni jako nebudou mít co dělat. Mm. Protože třeba nejtypičtější kariéra pro muže bez vysoké kvalifikace je řídit nějaký stroj. Mašinu, autobus, trak. A pokud připustím, že to všechno do 20 let bude autonomní, že tady Uber bude jezdit samořídícíma nějakýma autama od Waymo nebo od kohokoliv jiného, tak je fakt velmi těžký pro velký počet lidí vymyslet tu práci. Už jsem tady říkal, že naše zemědělství zaměstnává jenom 2% lidí. Určitě můžeš přendat ještě hodně lidí do služeb nebo do toho, čemu já bych řekl care. Mm-hmm. To znamená od toho opravdu sofistikovaného zdravotnictví až po ty hospice, tak ta péče o další lidi bude vždycky nejlíp asi realizovatelná dalšíma lidma, tak to může nasát nějaký lidi, ale je to zlomek oproti toho, co ti uvolní ta automatizace. No, a pokud ty bohatý nebudou úplně blbí a prostě jako budou chápat, že když těm propuštěným lidem nic nedají, tak oni půjdou a vemou si ten jejich majetek, tak se to bude muset nějak jako inteligentně předělat. A já si myslím, že ty se toho základního nepodmíněného příjmu v Evropě dočkáš. S tím naprosto souhlasím, bohužel teda pro mě. Já jenom ještě než položím poslední dvě otázky klasické, tak by mě ještě zajímalo, to teďka pokládám často,
Já si myslím, že film Demolition Man byla celkem přesná představa budoucnosti, do které se řítíme. Já se vždycky ptám teďka, budeš na vrchu nebo dole s náma? Já budu jíst ty krysí hamburgery a to. Kde budeš ty? Já budu asi nahoře. Budeš nahoře, tak my tě přijdeme tam posprejovat něco. Já budu radši platit. Já teda mluvím jako dlaždič, jo, a tady jsem se hodně držel, ale doma budu mít těch pokut za to hovno prdel jako tolik, že... Proč se zrovna tady držel? Tady ty hovna a prdele létají normálně běžně. Ty témata přišly tak zajímavý, že mně přišlo, že takhle je ta debata lepší. Byla výjimečně kultivovaná. Moje předposlední otázka je, co bys skázal hejtrům obecně? To, co se skazuje popkultura. Haters will hate a nic s tím neuděláš prostě. Je to jejich škoda a ty bystřejší z toho někdy, doufejme, vylezou. Ale bojím se, že spousta těch lidí v tom stráví život. A je to hrozně krutý vůči ní, protože ty lidi jako nikdy nepochopí, o co tady jde a o co přišli. A moje poslední otázka, co bys naopak zkázal lidem, kteří si jdou za svým snem, třeba jako ty? Keep going. Keep going. To je moc hezká věta na závěr. Já ti moc děkuju, Radovane. Ježiš, my jsme zapomněli na to, co tě sere. No, tak to asi dáme na Patreon. Jestli máš ještě energii, tak dáme pauzu a teď už si jenom pokecáme. Jestli nemusím už jít další tuhle věc. Já bych to možná dal celé ještě jednou, protože ne. A dvakrát tak jako ostrý. Bez téhle věci klidně. Jako zbytek jako, si zvládl zbytečně. Jako. Zbytečně dobře. Poslední věc úplně, vzhledem k tomu, že jsi to zvládl, teď máš možnost zpromovat si, co potřebuješ, nebo pozdravit, koho chceš. Bez cenzury, bez čehokoliv, je to tvoje, můžeš tam. Hele, já jsem tady říkal, že nejsem politik a nebudu nikam kandidovat, ale na podzim bude kandidovat spousta fajn lidí. Tak to dejte těm fajn lidem. To je krásné poselství úplně. Tak jo, já ti moc děkuju. Petře, dík, bylo to moc fajn. Děkuju, dostaneš díky. Ještě omáčku moji a teď jdem na ten Patreon. Tak. No já bych začal tím, na co jsem zapomněl v předchozím vstupu. Co tě sere? Že díky nedostatku politiků z vizí někdy zhruba od roku 2000 tak jako přešlapujem na místě a nejdem dopředu. A teď ještě dostanem z toho Evropského fondu obnovy dalších dodatečných 200 miliard, o kterých nikdo nevěděl. A důležitýma lidma s tím Ivem vlastně až na konci. Já jenom čekám, jestli zazvoní telefon během tohohle, tak uvidím. To byla naše debilita. Že jsme prostě zase jako vždycky, jako ty český Lojzové, věděli nejlíp. A přitom jsme věděli úplný hovno. Takže když Česko řekne, že chce chránit motýly, chřástaly a divoké motýle, protože ta debata se vůbec neodstartovala. Buď seš Vítač, anebo seš Okamura a nic mezi tím. Vy jste se s Babišem potkali, pokud se nepletu poprvé, když ti přišel šéf říct, že mu máš půjčit 4 miliardy. Tak myslím, že spousta lidí tohle od toho Andreje čekala. Andrej. Jdou po nás. Tak po něm byly dneska pojmenovaný ulice. Babiš. Měli bych volat všichni. Jako. Tak to by se u Miloše na dvoře stát nemohlo. Co by se mohlo stát? Že by byl odpoledne zlitý jako minická koule a nic by ses nedozvěděl. Tak to se jako stalo nejednou. A možná můžem tvým patronům prozradit exkluzivně, no. Že...